Jízdárna ve Světcích se stala v sobotu 12. října dějištěm významné události. Za přítomnosti hostů z české i německé strany hranice se tady konalo slavnostní udílení ceny Euregia Egrensis za rok 2019. Ceny jsou pravidelně udělovány těm, kteří vlastně nesou tu myšlenku Euregia Egrensis, kteří jsou těmi, bez kterých bychom se neobešli. To znamená, jsou to ti obyčejní lidé, jestli si to mohu takhle dovolit říci, kteří se každý den pravidelně starají o to, aby byl udržen ten velmi přátelský a partnerský kontakt mezi Českem, Bavorskem, Saskem, Durínskem. To jsou ti, kteří naplňují to naše motto, jsou to ty stavitelé mostu. Cena Euregia Egrensis je v podstatě poděkováním za činnost a hlavně rozvoj na poli přeshraniční spolupráce. Letos je získali za německé regiony Hans-Jürgen Knabe a Ernst Schober. Za českou stranu hranice pak Antonín Lebeda, který se už téměř 20 let aktivně podílí na partnerství měst Sokolov a Švandorf. Tak samozřejmě pocity jsou to velice příjemné, moc si vážím udělení ceny Euregia Egrensis a především bych chtěl poděkovat všem, kteří mě navrhli a také poděkovat všem, kteří pomáhali při utváření toho nádherného partnerství mezi městy Švandorf a Sokolov. Obdobných partnerství je na území regionálního sdružení obcí a měst Euregio Egrensis celá řada. Rozšiřovat spolupráci do dalších oblastí se prý daří stále. Jsem velice rád, že ty výsledky práce vychází prakticky od takových lidí, jako jsou nositelé ceny Euregia Egrensis. Sdružení cenu uděluje už od roku 1993, kdy vzniklo. Pokračovat chce samozřejmě i v budoucnu. Určitě, my nemáme hotovo. Já bych řekl, že ten základ je postaven. Za těch 26 let se podařilo vybudovat opravdu pevný partnerský základ, ale stále nám přicházejí nové impulzy a právě tím přicházejí i noví nositelé té myšlenky, takže já věřím, že bude i do budoucna určitě koho oceňovat. Jízdárna ve Světcích se nestala dějištěm letošní slavnosti náhodou. Město Tachov je členem Euregia Egrensis, role hostitele se ujalo velmi rádo. Samozřejmě mě letošní předávání cen Euregia Egrensis naší jízdárně velmi potěšilo, protože prezidium asi před půl rokem se rozhodlo, že by chtěli tuto cenu předávat zde a nakonec se všechno tak připravilo a uskutečnilo a dneska jsme se teda sešli na předávání cen Euregia Egrensis. Sami jste slyšeli, že všichni hosté z Čech nebo z Německa obdivují naší jízdárnu. Já jsem z toho nadšený. Je to nádherný prostor a já bych řekl, že úplně symbolicky dokresluje tu atmosféru předání ceny Euregia Egrensis, takže já jsem opravdu velmi nadšený.